Takže teď lidi, já jsem Pauli Toster, další gameplay tady Prezent Architekt a my jsme zpět a jdeme pokračovat v našem hraní. Takže, co bych dělat dneska, tak to jsem více mě trošku naznačil minule a to je, že bych chtěl tuhle tu oblast kompletně separovat od týhletý. Protože o co jde, tak jde hlavně o to, že většinu těch problémů, které tady máme, tak stejně způsobujou ti nejvíc problematický vězni, tyhle ty oranžový. A co bychom vlastně mohli udělat? Tak si ji kompletně zbavit a dát je sem, než pracujeme. A potom tady kompletně uzavřít, tak aby sem neměli přístup. Protože můžete vidět, kdykoliv nějaká rvačka, tak tam jsou tihleti inteligenti. Prostě po každý, všude. A to je problém. To je rozhodně problém. A řekl bych, že to teď budeme trošičku řešit. Nebo to aspoň zkusíme vyřešit. A tím to řešíme tak, že tady stavíme další cely, pro něco, že ještě minimálně jeden blok musíme udělat. Prosto bez pochyby. A potom uvidíme. Potom musíme začít stavět další budovy, které potřebujou. To jsme začali na tom pracovat tady. To jsem začal pracovat tady. Tohle to by měla být, pokud jsem tu common room, když tohle je trošku velký, mi přijde. Má to 13, to znamená, že takhle to můžu rozdělit. Na dvě místnosti. Fajn. Jedna teda bude common room určitě. Za prvý, protože tam můžou se jít bavit a za druhý, protože tam je taky možnost provádět s psychologem sezení. To je dobrý nápad a dál, co by tady jsme mohli udělat, tak je třeba kaple. Kaple je taková důležitá podle mě. Uděláme kaply. Taky co udělám? Tak začnu tohleto všechno vymezovat jako maximální security. Krom tohohle, tam nikdo nesmí. Sem někdo může. Takhle. To znamená, tady nesmí chodit už nikdo. Nikdo, kdo má minimální security, střední a tak dále. Ty se můžou držovat tady dole, tam mají prostoru dostatek. Tam je prostor dostatek. Takže jak to uděláme? Začneme s elektrickými kabelama, který se natáhneme. Vypadá to 16. Dobrý, já už jsem si říkal, že jsem to zase zkazil a že kaple nebude postavit. To bych byl dost naštvaný, musím říct. Dost naštvaný. Takže oltář dáme sem. Sem také dám nějaké lavičky. A sem také můžu dát nějaký koberce. Fajn. Tady kaple postavená. Víceméně už nám chybí jenom světla. Světla. Okej, to nebo pejdání. Tak, co tady? Společenská místnost. Společenská místnost. Televize. Ok, moment. Než nám ještě volá ten týpek. Co po nás chce? No to je parádní. Paráda. Takže máme opět ten event, při kterém dostaneme nějaký vězně, který musím udržet naživu. Fajn. Takže potřebuju zjistit, kdo to je. A tentokrát už jsme to naštěstí dostatečně vybaveni. Já to udělám i za chvilku. Já nejdřív chci dostavět tohleto. Nejdřív dostavit tohleto. To znamená televize. Židle. Tady nějaký židle. Aby to mohlo vypadat, jako tady bude se s psychologem. Půlečníkový stůl a telefony. Ideální společenská místnost. Fajn, to dostavět. A my s tím, co uděláme, tak počkáme na příchod toho informátora, který nám řekne, kdo teda jsou ty vězni, kteří mají umřít. Můžeme to udělat rychle, protože je dost možný taky, že tady s námi dlouho nebudou. Je jich tady 8. Doufám, že se nám podaří je rychle. Já už tím nějaký vidím. Tam je jeden, ale já si radši počkám, až to budu mít všechno připravený. Budu o tom vidět. Tak, tady jste. Jsi svědek. Svědek a musíme tě proto ochránit. Jsi informátor, který ho chtějí zabít? Jo, vypadá to tak, že ano. Tady je další, tohoto ještě tam jsou, někteří jsou lidi, kterých se vůbec netýká ten event. Že prostě náhodou je někdo chce zabít. Takže
Musíme každopádně všechny. Tahle ten, to se týká ten event. Pomyslím, že některý, který se netýká, to se týká. Jo, to máš smůlu. Moment, co se to stalo? To vůbec netuším. Tak, ty. Ok, tak tohle očividně nefunguje. Když je asi na... Tak. Tak, a netuším, proč nemůžu označit tohle jednoho. A moment, ještě tady máme další dva. Ty seš taky svědek. Wow, myslím, že už je tam nenarveme. Bávám se, že už tam bude moc málo místa, abych tam všechno narval. Na tohle očividně kliknout nemůžu, musím počkat, až docvičí. Fajn, docvičil. A furt to nejde. Vůbec neduším proč. Ok. Takže tohle týpka, ten má smůlu, protože na něj nejde kliknout. Je mi to líto. Je mi to líto, můžu to zkusit jednou. Ale ne. Ok, tak ten jeden umře. Je mi to líto, ale tak a tady teda budu muset trošku provést nějaké rozšíření. To jsou obyčejný postava, že ano? Obyčejný nebo dvojitý? Obyčejný postele. Takže si dáme pryč a dáme tam dvoupatrový. Dáme tam dvoupatrový postele. Ok, fajn. Třeba by to někdo rychle udělal, protože budeme mít mnohem větší kapacitu, než kterou tady můžeme poskytnout. Fajn. Takže vy se dnesky rychle přijďte, dejte ty postele pryč. A dáme tam ten nový. Ten dvoupatrový. To znamená, tam nadveme dvakrát víc vězňů. A my potřebujeme dvakrát víc vězňů minimálně. Nebo dvakrát víc postelí pro vězně. Tak, fajn. Někdo umře? Mhm. Ať je mi to líto. Tak bohužel tohle jsme zachránit nestihli, když ten nebyl, myslím, ten svědek. Takže jsme za střih, pojďme pokračovat. Pojďme pokračovat, můžeme stále vidět, tak máme problémy s bezpečím. Chápu, že mají problémy s bezpečím, to je docela podle mě přijatelné, protože tady to je opravdu velmi nebezpečné celkově. A ty sprchy jsou opět funkční, dokonce ani nebylo potřeba dávat další boiler. To rozšířit, na druhý straně jsem to myslím, že už rozšířil. Fajn, to máme vyřešený. Tak zatím to ještě určitě nemůžeme odříznout, se nám tady chybí hromada věcí, kvůli kterým by se neskutečně stěžovali. A to, co jste už dlouho chtěli, tak konečně můžeme zabít tohohle člověka. Bam. Ano, je to tak. Je to tak. Můžeme zatím jim všechno udělat a jdeme na to. Musíme teda všechny ostatní vězně zavřít do cel. A to se teď právě odehrává. Že mi všichni vězni musí docela odejít, protože pravděpodobně by se mohlo něco stát, typuju. A nyní teda přijde doba, a až to teda splníme, tak budeme pokračovat takhle krásně dál. A nakonec umře, protože hold měl 9%, 9% šance, že nevinej, ovšem stát povoluje šanci 10%, takže neděláme nic špatně. Neděláme vůbec nic špatně. Tak musí přijít nějaký svědci, očividně kněz nějaký. Ano, svědci a tyhle ty další věci musí přijít, všichni jsou na cestě. Na chvilku potrvá, protože jak můžete vidět, je to docela dlouhá cesta. A ten týpek jde docela rychle, vypadá, že to je kněz pravděpodobně. Ano, je to tak. Jo, trvám to pěkně dlouho, než tam dojde, taky tady máme docela slušný bezpečnostní opatření. Tady je hromada hlídačů v recepci, tuším proč, očividně jich máme hodně volných. Ale ten typek může pokračovat. Ještě mu stále chybí skoro polovina, se tady furt tahle ta hlava z nějakého důvodu. Ale proč ne? Proč ne? Tady náboje z brokovnice, velmi, velmi příjemné prostředí určitě. Či mě neumí obejít. No, a je to pravda.
Takže. Jinak hezky pokračuje. Koukám, že svědci jsou potom docela rychle za ním. Je to daleko, to je pravda. To je vždycky bude dlouho trvat, než bude chtít někoho zabít. Už je možná trošku škoda, je to tak daleko. Jsem to mohl trošku přiblížit, ale nevadí. Každopádně. Celý ten týpek už je na místě. Mí zalezl do té místnosti, ne? Jde k němu. Náš hlídač a šéf, nebo ne, náš hlídač. Náš šéf policie a náš ředitel víceméně. Je tady, všichni už jsou tady připravení. Tak nyní ho odvedeme do místa, kde se to všechno odehraje. Paráda, všichni přišli. A víceméně teď už jenom blablabla. Potvrzujeme rozsudek smrti teď. Bam. A je to. Takže můžete odejít. Očividně teď tě o něčem poučuje. Fajn. To může. Může odejít. A poslední report. Bam. Takže co tady máme? Ano. Výborně, dostali jsme 10 000. Fajn. Problém vyřešen. Vězni se můžou vrátit k normálnímu životu. A máme tady mrtvolu. Co nám chybí tady? Aha, tohle nemůže fungovat. To už tady máme nějakou chvilku, pokud se nepletu. Třeba tady ty větší kauče. No, očividně to už nějakou dobu nefungovalo. Fajn, tak to upravíme. To upravíme. Tady to vypadá všechno už v pořádku. Tam je každý tyhle věci nám jednoho hlídače. A měl bych tady něco naplánovat teda. Měl bych tady, edit schedule, něco naplánovat. Tady to naplánovat bohužel nemůžu. Tohle třeba můžu naplánovat tady. Tohle tady. Už to opět není místo. Do toho není takový zájem. Pokud se napletu maximální security, o to by tady mohl být zájem. To můžu naplánovat. Něco další kuchyni můžu taky klidně naplánovat. Classroom. Můžete se učit. Kaple. Maximální security v kapli. Tak, můžete se chodit modlit, určitě. Stílená kancelář. Tady je tady nějaký prostor na něco, fajn. Tady je očividně hromada prostoru pro tyhle ty hodiny. Nějaký přidáme. To teď můžeme udělat tady. Nějaký hodiny tady přidat. Shared common room. Nevypadá, že to je nějaký prostor. Common room max. Fajn. Můžeme něco přidat. A tady můžu přidat nějaký věci. Tak. Fajn. Teď bych řekl, že máme všechno dobře nastavení, to znamená, tady by měly probíhat všechny důležitý věci, které tady probíhat mají. Tudíž kaple, společenská místnost s psychologem, paráda, to mělo by tady zařízený, tahle ta věc by teda měla být zařízená. Výborně. Další, co budeme dělat, tak budeme dál tohleto rozšiřovat. Budeme dál tohleto rozšiřovat. Což značí, že to musím udělat velikost 11. Odsaď. Další celý to je ten blok. To není tam vidět, tak to je vysoký. 11. Jo, to není špatný nápad. To není špatný nápad, teď to dáme pryč. A máme tady další hromadu cel. Doufám teda, že se mi podaří opět většinu těch vězňů, které jsou tady, tak přesunout nahoru. A to je dobrý nápad, takže hromada našich hlídačů a celkově lidí je opravdu unavená. Netuším, proč si prostě nezajdou. A očividně tam nestihli odvíst. Očividně ho tam nestihli odvíst a neskazil jsem tady třeba něco. Neskazil, to je všechno v pořádku. Tak netuším, proč tam neodvedli dřív teda. Já co můžu udělat, tak se opět zavolám informátora. Informátor je... Není úplně daleko. Fajn. Třeba tady mám jednoho vězně, který tady klidně chodí. Netuším proč. No jo no, ale když tady odchodí, tak s tím potom nic moc neudělám. S tím potom nic moc neudělám, no. Bohužel. Takže já zavolám si tebe. A ty mi řekni, jsou ještě nějaký problémy někde. Tak, povídej. Moment. Ne, nemáš odcházet, máš říkat, co víš. Tak, ty jsi označený. Ty jsi ten člověk, který označit nešel, ale už najednou jde. Pane, tady můžu označit.
A vy označený jste. Fajn, akorát se tam potřebujete nějak dostat. To je všechno v pořádku, to je všechno v pořádku. Děkuji za informaci, vím, co všechno jsem potřeboval. Akorát doufám, že se tam hol dostanou, nebo už tady je plno? Není tady ještě plno určitě. Plno tady ještě není. Takže nevím, co je za problém. Rovnou netuším. Takže počkám, až budou všichni spát, nebo až budou všichni hotovo, všechno, co je potřeba. Kamer, vy jste se trošku uklidnili tady. Tak vás tady pokud se tu míň. Tady dva, tři. Není to už tak strašný. Není to už tak strašně, jak na to koukám. Takže to krásně postavte. To je dobře, všichni spíte, uděláme shakedown. Typu, že to najednou pět hodně, protože jsme už chvilku neudělali. Tak uvidíme. Uvidíme, co to najednou. Jako za dnešek jsme to našli hodně brokovnice, nějaké vrtačky, to jsou nejhorší věci, které můžeme najít. Podle mě ještě obušky, pochopitelně, jsou tři věci, které jsou nejhorší. Nože a tak dále, to už takový hod. No jo, ale když mám se někdo brokovnici, tak to je. To je úplně něco jiného. To je jiný level. Ok, začíná to trošku klesat do pět nebezpečí. Jak říkám, no, musíme to všechno přesunout sem a kompletně je tady uzavřít. Kompletně je tady uzavřít. To znamená, tady by to chtělo nemocnici někde postavit taky. Jako další místnost, kterou tady budou 100% potřebovat. Tak bude teda nemocnice. To bez pochyby. Co dál? Přemýšlím, co dál by tady bylo potom opravdu nutné postavit. Workshop, třídu, prádelnu. Tady tohoto zatím nefunguje, jak jsem očekával. To nemůžu dát, proč to nemůžu taky spojit, ale to nemůžou být, určitě nemůžou být dveře. Dveře dáme pryč. Dveře dáme pryč. Udělá to hned? Udělá to hned. Já chci, aby to fungovalo takhle. Tak, paráda. Tak, to stačí. Tak, dobrý, funkční dokonce. Ideální, ideální. Tak, postavili si to tady nahoře už? Ještě ne, ještě není hotovo. Vidím aspoň dvě místa, kde to není hotový. Shakedown je ovšem hotovej. To je ideální, se týká bezpečí. Bezpečí je trošku problém, no. Bezpečí je trošku problém. Už to je hotový? Stále ne. Nějak to trvá mi přijde. Nějak to trvá. Ale už to teda konečně hotový. Nebo mělo by. Ty, dobrý, tak. Paráda. Dopadlo to přesně, jak jsem potřeboval. A nyní teda přijde na řadu to tady opět celý dokončit. Takže autosave nejdřív musel proběhnout a jdeme pomalu, ale jistě začít klonovat. Správně? Správně. Takhle teda. Takhle. Až sem. Výborně. Jo, je to dobře. Tohle to ovšem není dobře. To musím říct, že mi moc nevyšlo. To chci klonovat takhle, tak musím klonovat z téhle strany. Tak to je správně. Budu opět velmi pomalu, nemusím to všechno postavit najednou. Tudíž postavím nejdřív jednu část a pak teprve druhou část. Tak, tady už můžu dát drainy, protože vím, co tady bude. A sem můžu dát dveře. Fajn. Co ještě uděláme rovnou? Tak bude opět rozvod elektriky. To možná trošku protáhnout. A vody. Vodu tady taky teda rozvedeme už rovnou teď hned. To se jenom proč čekat. Naprosto zbytečný. Naprosto zbytečný čekat. A máme teda všechno a naši dělníci můžou se pustit do práce. Peněz máme hodně, takže nebudou žádný problémy se tohodle týká. Dobře, tím opět trošku zvětšíme tam počet, to bez pochyby. Uvidíme, co dál. Máme tím třeba tohleto, to je kompletně nevyužitý. Tady je, teď to můžeme klidně zastavit. A dát tohleto pryč. Já to tady vidím, že to asi nebudou používat úplně ty maximální security. Tudíž dáme dveře sem. A tohleto budeme moc úplně v klidu využít na něco úplně jiného. Přijde mi to prostě takový prostor nevyužitej, takže
To změníme. To rozhodně změníme. Mám všechno, co je v pluti vyzkoumaný. Malý celý nepotřebuju, a když už jsem u toho, tak vyzkoumám i tohleto. Mám vyzkoumaný úplně všechno, než bych teda potřeboval malý celý, jak říkám, ale to nevadí. To nevadí. Tak potřeby. Vy si máte skočit na záchod, paral. Tohle to funguje dobře. Zbudíte, skočit si na záchod. Fajn. Přesně jak potřebujeme. Protože uklidnit se, nedělej nepořádek. Skočili jsme na záchod, potom myslím si mají vysprchovat. Tyž drogy, to máš smůlu, ti musím říct rovnou. To máš pořádnou smůlu. To musím rovnou označit. Aby mi sem teda nechodili nějaký vězni, který nám potom kam dát. Ale takhle to je dobrý, takhle to je v pořádku. Postupem času tam opět budou bydlet, nebo budou tam přesouvat, nebo tam bydlet. Tak, teď střední. Mají lockup. Víš, můžu jít na záchod, vy se jdete vysprchovat. Paráda. Nějaký problémy tady někde. Úplně bych neřekl, že by tady někdo nějaký měl vznikat. Mají tady prostor. Mají tady prostor, takže dobrý. No, nevím, jestli to je úplně ideální tohleto se jde potom, ale... Ale dobře, všichni by se měli mít možnost se vysprchovat. Čekám, že se toho teda všichni využili. Paráda. Paráda, paráda. Teda necháme. Dobrý. A to je docela dobrý, jak jsou tady tak rozdělený. Nevidím tady v tom žádný větší problémy. Jsou sprchovat od ní, fajn. Ty se tady už nějak moc dlouho přijde. Mám ještě 40 minut. Dobře. Dobře, dobře. Takže tohoto bude pomalu hotový, já bych mohl začít plánovat i druhou stranu. Bych mohl začít plánovat i druhou stranu. Já můžu začít dělat tady. Koukám, že oni začali pracovat ale okamžitě. Tady trošku zpomalíme. Potřebuju to mít hotový úplně hned. Potřebuju to mít hotový úplně hned. Takže záchody, ty jsem tady ještě nenapojil. Tady napojíme záchody, když na druhé straně ještě nejsou ani naplánovaný, tak to nevadí. To rozhodně nevadí. Fajn. Tohle je připraveno. A nesmím zapomenout na dveře. Dveře, které chci mít opět tady. Říkali po tohohle, tím všechno v pořádku, nejsou žádný problémy. Tohle udělám rychle, protože... Tím to nikdo dělat nebude, takže když koupím dalšího hlídače, by to mělo být okamžitě celá noc, že? Ne? Ne, tak ne. Nevadí. No, už na to mi dopracuje. Fajn. Možná proto, kdybych koupil předtím, tak by to fungovalo líp. Tudíž. Nechám otevřené dveře. OK. Nic. Tak, tak, fajn. Teď dáme ještě chodby, nebo ne chodby, stěny. Stěny a to by mělo zařídit, abych toho to mohl označit, aby to nebylo spojený s chodbou. To mi přijde totiž jako dobrý nápad. Tak, vyřešeno. Furt to ještě spojený s chodbou? Už ne. Takže maximální security. Aby nám sem na lesní dodu tady nemá co dělat. Fajn, to je teda vyřešení. No, další co uděláme. Další co uděláme, tak naklonujeme tohle nahoře. A to bude víceméně potom všechno, co se této oblasti týká, tedy dál už to nahoru nepůjde. Protože jak byste se dostali ven. Vy máte dovoleno chodit ven? Já bych řekl, že nemáte, ale je dost možný, že to není nastavený. Není to nastavený, že můžete chodit ven, tak to je špatně. Pochopitelně. Vy nemůžete chodit ven. Tak vypadněte odsuď. S tím, co tady děláte. Takže pryč. Fajn. To je vyřešený, to byl takový menší problém, který jsem tady naskytl. Ale úspěšně vyřešený, potom psi tam musím nahoru taky dát. To nikdo nechodí, nikdo nehlídá. Takže to musíme trošku upravit. Opět asi mu nikdo neotevřel. Očekávám. Fajn, takže uděláme trošku opět nějakých hlídačů. Jedno jako třeba tady teda. Minimálně jednoho. Nějaký potřebu tady. Dejme tomu 1, 2, 3, 4 hlídači tady nahoře. Chodba bude pokrytá celkově. Fajn, už se týká světel, koukám. Tak začínáme trošku zaostávat ve světlech. Není tady skoro vidět, tak to opravíme. Fajn. Fajn, fajn, fajn. Tady ještě někdo nebydlí, ale to brzo zařídíme. Brzo zařídíme. Co máte za problém tady?
Tak chvilku to zařídím. Teď máme problém, všichni se bojejí, co se tady děje. No, upřímně, no, plně jim rozumím. Je tady to trošku změníme. Trošku změníme. Uděláme to takhle. A takhle. Fajn, tu už se můžete chodit odteď. Máte tady dovolený přístup. Nevím, co tady uděláme. Ale něco tady udělám. Ty jsi tady rozhodně neměl bydlet. On tady bydlel. To bych teda upřímně řekl, nechtěl tady bydlet. Se modlíte, vy se učíte. Dobře, televize, tady potom jsem chtěl udělat někde knihovnu. Můžu otevřít na druhé straně takový nějaký průchod tady, můžeme tohoto pokračovat na druhé straně. Všichni se hrozně bojej. Všichni se furt hrozně bojej. Vše je smutný. Tak, koupíme další ozbrojený hlídače, jenom tak, aby jsme měli pro případ potřeby. Tak, aby jsme měli všechny připravený. A teda další, máme tady to je všechno parádně využívaný. Všechno tady parádně využívaný, tak aby že uděláme... Může tohoto budou, tak jako něco použít ten prostor. Tak možná na východ, že ano. Tudíž... Se týká další budovy, tak bych udělal tady. Nebude úplně sedět, bohužel. A mohlo by to sedět, kdybych to tady o jedna zkrátil. Takhle. To by možná mohl být dobrý nápad. Tak to o jedna zkrátit. Tohle to dát pryč. Fajn. A chtěl bych tady postavit teda nemocnice, aby měli blíž. To by nemusel být takový problém. Se týká jídla tady, tak jídlo tady vidím. Prostor tady zatím ještě je, budu čemu se potřebovat udělat další. Budu třeba udělat další jídelnu později, a zatím to je v pohodě. Zatím nevidím nějaký extra velký problém, telefony jsou používaný. Fajn, to si užíváte určitě. Tady máte tyhle místnosti, vypadá všechno docela dobře. To tady zatím upravte. Protože jinak to nepůjde. Dobře, tím jsme dali pět na tu místnost. Fajn. Jsou tady ovšem světla. Jo, ty půjdou pryč. Dám sem teda pravděpodobně vlastní světla. Tady je světlo. Tak. Světlo, světlo, světlo. Fajn. Což teda značí, že teď tady můžu dát chodbu. Teď tady můžu dát takhle chodbu. Tři. Takovouhle chodbu. Netuším, co udělám tady, ale dám tam prozatím pro zaměstnance dveře. Protože některý můžou prochádzat, že jsou dveře pro zaměstnance. Netuším, jak tam vůbec můžou chodit ty vězni. Nemám se menší dušení. Ale očividně jim to nějak jde. Dobře. No, taky uvažuji, že by tady mohla být nějaká možnost, že takovouhle zkratka tady. To by taky mohlo být dobrý, možná dokonce přímo ideální. To ještě musí potom i tady, ale zatím na to máme ještě čas. Na tom zatím máme ještě čas. Tady není postel, co je tohle, prosím tebe. Tady chybí záchod, to beru. Ok, ovšem teď teda opět můžeme zkusit ten trik, který jsem dělal. Maximální security. Přesně tak. A tohle to všechno. Teda bude na chvilku jenom pro střední vězně. Všechno dobře. Ještě tohle to teda. Takhle a přesunte všichni. Tohle to by mělo stačit. Bože, ještě furt máme prostor pro všechny. Vy jste teda měli bydlet někde úplně jinde všichni. Můžeme to vrátit. Fajn. Tak to by mělo být vyřešený. Další, tohle by mělo být kompletně zaplněno všechno. Wow. Ok, chtěl jsem ukončit díl, ale ještě úplně nevypadá. Netuším, kde je ten problém, nemůžeme to kliknout. Nějak mi to tam nechce přesunout. Takže pojďme hledat, kde jsou problémy. Tady bych to viděl. Chce tady. To musíme vyřešit. To musíme nutně vyřešit tohle, tady je moc lidí. Tady je moc lidí. Ano, to musíme řešit. To musíme řešit, ještě teď hned. Se týká jídla. Tak moc lidí, strašně málo lidí chodí sem, proč? Vy? Choďte sem. Vy? Choďte sem. Vy? Choďte sem. Naprosto jednoduše
vyřešen. Tak. A tady je prostor, a tady nejsou žádný problémy. Pak se tomu úplně zbytečně musíme zabývat a je to zbytečný, úplně zbytečný, úplně zbytečný. Tak, ok, každopádně. Tohle všem bude konec dnešního dílu. Já vám děkuji za sníh, pojď sám video, líbory, to určitě lajně, potěšíte s a těším se příště. Takže zatím.